Děkuji Simoně za hezký zpěv a poprosím jí, aby ještě neodcházela. Kromě 3letých učebních oborů kuchař a číšník servírka, zakončený výučním listem, se na naší škole vyučuje i 4letý maturitní obor hotelnictví a turismus, který studuje Simona i další z našich účinkujících. Vojta Drahokoupil. A my s Patrikem využijeme příležitosti a trochu je vyspovídáme. Vojto, můžeš přijít sem k nám na pódium? Takže Simčo, ve kterém jsi ročníku? Ve 2. ročníku tové školy. A proč jsi zvolila právě jako tohle studium? Kvůli jazykům, že je tam vlastně hodně, se tam dá naučit. Ještě jedna otázka. Máte svoje pracovní oblečení? Ano, máme rozdělené vlastně 3 pracovní oblečení pro kuchaře, pro servírku a pro číšníka a pro barmana. Děkuji. Vojto, stejná otázka. Ve kterém jsi ročníku? 3. ročník. Co tě ve škole nejvíc baví? Tak na škole mě nejvíc baví to, že máme spoustu významných učitelů v našich řadách a v neposlední řadě taky učitele na praxi a hlavně pana ředitele, který se výborně stará o naše zázemí. A jak je to s praxí v oboru hotelnictví a turismus? Praxi máme každý 5. týden. To znamená, že pro mě je to třeba naprosto úžasný, protože se můžu věnovat měsíc svým studijním úspěchům, jedničkám. Děkujeme. A to je z mé strany všechno. Děkujeme vám oběma. Jak už bylo řečeno. Jak už bylo řečeno, první část programu je věnována oboru číšník servírka.
A je tedy na čase, aby byl blíže představen. Přicházejí zástupci oboru Míša Herčáková a Pepa Bartoš. Cože Míšo, ve kterém jsi ročníku? Jsem ve třetíku. Už. Jaký je systém výuky na škole? No máme týden praxi a týden školu. A co tě na práci servírky nejvíce baví? Mohla bys popsat své pracovní oblečení ještě k tomu? Tak baví mě práce s lidma, proto jsem si i tuhle školu vybrala a oblečení jde vidět. A nějaký plány do budoucna? Teďka závěrky, tak co potom? No podala jsem si přihlášku na nástavbu, takže snad to udělám. Hodně štěstí. Pepo, baví tě víc škola nebo praxe? Tak to se tak nedá říct, protože ve škole se naučíme ty teoretické věci, které vlastně v praxi stejně využijeme. Ale přesto si myslím, že víc mě baví ta práce s lidma, než sedět jenom ve škole, takže praxe. A kde tvá praxe probíhá? Ve 4hvězdičkovém hotelu Excelsior pod vedením manažera pana Musila a pod vynikajícím vedoucím restaurace Jakubem Wolfem. Jsi sice teprve v prvním ročníku, ale uvažuješ o studiu na nástavbě? Určitě uvažuji, myslím si, že by to měl zkusit asi každý, protože i když se nástavba nepovede, furt máte vlastně výuční list, od kterého se můžete odrazit. Mohl bys i ty popsat své pracovní oblečení? Tak určitě máme vesty, samozřejmě s logem školy, jmenovku, příručník, bílou košili, černý kalhoty, polovotky a v neposlední řadě černý ponožky. Děkuji. Já musím ještě na Pepu prozradit, že je to žák, který má jedny z nejlepších studijních výsledků na škole. Takže děkuji zástupcům oboru číšník servírka. Jsem velmi rád, že nás návštěvou postihli žáci základní škol Jih, Ušovice, Chev a základní škola Tachov. Pro které připravili mistři odborného výcviku zajímavé soutěže. Těmi nás provede pan Miloš Fajkus, kterému předávám slovo.